polici, daj. Čau. Píčo, já to znáte, jo? V úterý jsme. No. Tady je dingo. Velký má dingo. Velký má dingo. Kamu? 16. 17. Velký má dingo. Já vím, no. To je velký. To má velký. Já mám velký. A má taky velký. Kde půjdem, jo? Budeme, Jo? jo. Najíst. Do najíst, jo? Mekáš. Mekáč. No, Tady. do Mekáš a potom do Merda. To je tvoje, jo? Tak velký má dingo. No. Čau. Čau paní, nebo special. No, dobrý. Ahoj. Všichni v Praze, jo? Ty si mě pamatuješ? No, a ty. No. Velký dingo. Co to je? Mařím, co to je? Jura. Jo, no tam já potom zpátky, jo? Dobře, Jo. jde. Milu Andakunda. Batunda.